Představit. Jak bys vlastně hodnotil to, kam vlastně za těch 15 let ty hodnoty došly? Já jsem třeba konkrétně, já jsem před 15 lety vypadal úplně stejně. Takže pro mě se nic nezměnilo a pro kapelu jako takovou to, že každým rokem vzájemná nesnášenlivost stoupala o jeden stupeň vejš. Tak je teď je to stupeň číslo 15 a to už opravdu vře v tí šatně. To je taky důvod, proč jsem tady sám teď. Vidíš, já jsem zrovna se říkal, že jste taková kapela, která je na prostý pohodě z těch 15, žádný kapela. Ale to jsou herecký výkony všechno, my jdeme do hospody, plácáme se, že jo, poramenou všechno, a to jsou tvrdě vydřený herecký výkony. Za dalších 15 let na 3000, pokud nebudete snášenlivost a vy přijde, vy se tady budete boxovat. To je otázka, při který se probouzím v noci opocenej, jo. Protože my nevíme, co je ten vrchol. Ale zjistil jsem, že vrchol je když znamení, když přistane sejda z hůry, tak by to mohl být takový pomyslný vrchol. Takže teď zase těch 15 let půjdem dolů, zase až do té fáze, kdy nás nikdo nebude znát a přijde jeden člověk na koncert. Už se na to těšíš, jako těšíš na ty návrat do těch malých klubů. Strašně moc, těch... Já se totiž jako děsím těch davů, co přijdou. Jo. Což, ne, já se děsím těch davů, co nepřijdou právě. Jo, tak zase to skapelo, jak tady ty davy chodí, tak tady s tím Big Beatem to vypadá zrovna nějak dvakrát. Není to malé. Už jsme si říkali, co zkusíme něco moderního, hip-hop, nebo nějaký elektro. A zkusíte? Zkusíme. A musíme si pořídit počítače všichni. Jo, takže bude. Jsme zatím analogová parta, ale to se všechno změní, hele. Takže pidi lidi jako dvě. My pidi lidi budem. No, hele, a co vlastně teďka máte 15, a co kapelu čeká dál? Ne, hele, teď budem hodně energie věnovat tomu, aby jsme spolu vydrželi, protože to fakt je náročné někdy. Ale máme už jako zálusk na nový písničky, který teď zkoušíme. A chtěli bychom zase, jako ona, u nás to odvíjí od desek prostě. Každá nová deska nás motivuje k práci, ke scházení se ve zkušebně. Takže teď, myslím konkrétně po tomhle koncertě, že si dáme odfrk. Všichni se rozutečeme do světa jako vždycky a pak se sejdeme a začneme dřít ve zkušebně. Jako kliky, přepy. Don't let go.
rok nějaký jako takový zvláštní. Jako to jsme ne vždycky dodržovali, ale třeba nám tam hafruje jedna věc, což je dokument z natáčení naší poslední desky našim klientům. A náš táta to točil po celou dobu, byl s náma. Všude, když jsme byli na záchodě, jedli jsme, točili jsme, furt byl s náma a vzniklo mu z toho, z měsíčního natáčení mu vznikly 2 měsíce materiálu, což nevíme, jak dokázal. Takže myslíš, že budete teďka dělat normálně na žarovce, nebo jako máte nějaký zase nápad, jako co byste vložili po poslední? Ale je to těžký, protože vím, že, jako, že když ty risky chrlíš takhle, že to publikum přežereš, a že to není moc dobrý, ale zároveň zase nám vznikají furt nový písničky, tak jako nechceme vyhazovat, jo. Takže vždycky máme tu disku jako konzervu, je to zakonzervovaný období 2 let nějaký. Jo, čili naše deska klientům je konzerva někdy od roku 2009, 2010, 2011 prostě. To když otevřeš, to může to být čerstvý třeba za 20 let, může se to zkazit, já nevím. Děkujeme moc na vás.